děti. Já jsem lesní víla. Slyšíte, jak je tu je ticho? A my se uvěřují vlka, nebo nás sežere. Já jsem taky potkala spoustu zvířátek. A taky nešťastnou karkulku, která bloudí lesem a neví, kde má babička její, její babička domeček. A děti, víte, jak se jmenuje tenhle hudební nástroj? Cože? Ano, správně, příčná fletna. A v ní je ukryto spoustu zvířátek a taky ptáčku. A já vám jednoho zahraju.